Ve VirtualBoxu 7.1.4 s příslušným Extended Pack je vytvořený Home Assistant, který, když se spustí, tak dostane adresu v nějakém rozsahu stejném, jako jsou v lokální síti ty jednotlivé zařízení. A když to spustíme, tak to potom vypadá takto, kde já zde mám 3 ty ESP8266. Když se podíváme, tak je tady ten první, co má na sobě Dallas a má tam RGB LED a fotorezistor, pak je zde podobný, který má vyvedený i2 sběrnici na BME 280 a display. No a pak je tady ještě ESP01, který má pouze flashovací tlačítko a built-in LED k dispozici. Takže když se podíváme tady, tak tady to je vidět ESP1, když bych chtěl si rozsvítit tu RGB ledku, tak mám to v automatizaci udělaný, že tady zmačknu na tom ESP nodu 3 tlačítko, to se mi zde v podstatě změní, je to vidět tady, jo. Tak. Zároveň se tady přepne RGB LED a ta RGB LED se mi rozsvítí. Podobně mám udělaný, že mohu například zde na built-in LED vypnout nebo zapnout. Tady by to bylo vidět, když to dám sem, že se mi rozsvěcí a zháší ta built-in LED. Ale to tady toto. Zároveň jsem si to udělal na MQTT, to znamená, že mám tady na úderu připojení na cloud a zde mám v tom cloudu HiveMQ, kde je ten broker MQTT, připojený ty zařízení a zároveň zde mohu zobrazovat. A zde taky vidím, že RGB LED můžu takhle zapínat a vypínat s tím, že to mám na dashboardu, kde tu RGB LED, když takhle spustím, tak je pak tady vidět, že se rozsvěcí, že? No. A musel jsem si tam přidat, že to je cloud doménovým jménem, tak jsem si musel dát DNS-ku. Všechno má pevné adresy, to znamená, že to mám zde všechno na nějakém lokálním routeru, kde vlastně díky těm adresám a MAC adresám je to naprogramované přímo v tom YAMLu. Přikládám v příloze